vidíte, že může všechno, ty hajzle jede. Já když jsem byla v KSČM, tak jsme si zpívali. Soudružko, učitelko, zaspívejte nám něco hezkýho. Staronky roste kapradí, továři si zkoušou, to nám nevadí. Pánu Uřád, když večeru bývá, tak morální hryzu vůbec nevývám. Třeba ani trásta. Kurva. Co ty zběžu devky, ty demente? On neumí ani mluvit na to zpívat. Či to je dotal, který dement to dotal, takový matroš. Tamhle pan Černý. Pane Černý, to není moje. To vám měla mama radši spolknout. Ještě ven, mám tě. To tady byla. Nestihneme ještě nůl leč, ty vole. Spolknout na ty žukáple, vole, přiznej si to, vole. Něco tak nedodělám, jo, jako se ještě v životě neviděl. Proč nejedeme? Já vím, protože my jim nejde auto a my tady budeme stát a budeme tady sledovat online. On má noťaz a nedej bože, máme někdo připojení na internet. Ty vole, to bude i video? Já mám matku na internátě, stačí. To je dobrá věc, ale to nám celku Ale nemusí to Připojení na A tak internát, možná, když nemáme to, tak pan Fiala bude číst aspoň F1, no. Jo, jistě. A děcka, viděli jste jako ten včerejší zápas toho Dudule s tím medvědem, to bylo krásné. A viděli jsme, jak jsi to večer předváděl. Jako, ten někomu zvonila SMS. Demu! Moje pivo! Kdo z vás? A už mu sundal dres! Je to dobrý. Dále to ještě musíš hodit. Ježišmarja. Baka na lachtana, jo? Počkejte, až spadnem, tak nás přerušíte. Ale udělej Jardu Nedvěda, Laďo, ale. Papu čokoláda. Ale, aby se papu nesplet. Já jsem ten! Jak jsem na té brankářství hlavě! Ale aby se Pupek nesplet a nesplet ten dres hromy, ty vole. Někdo bere peněženku! Kolik? Holigáni! Tady je rum! Počkejte, vylíváte rum! Já tě zachráním. Au! Která kurva! Juste, mám tady problém. Pojď se jako člověk. Pupkovi došly síly, vole. Dinos byl malej, evidentně. Je, hromy to vás. Au, to byly moje koule. Tancujete sám, bude muset bět. Nech se nebo tě nepoval tebe. Cenzura. Já se tady dívám. Hej, ale proč nejde? To je výhoda být fotografka, víš, a nepíš na fotce. Ty vole, ale hoď do chleba. Hej, ale proč nejde? Marka čokoláda mu. Ty jsi posral, to není čokoláda. To je měsíc, vole. Teda, To pivo po mně se lije. Tady ti prdel. Jsi pochcál, vole, já nechtěl zvíl už kopek, vole. A tak co ve víru bitky, ty tady... Takovým věcem. Hej, Baka! Ale byli jste bobra! Vy kurvy! Hej, na Pupku, bacha na bobra! Nevidím. Pane rozhodčí, můžem? To bude video, ne? Teď já už nemůžu ven třeba parády, vole, máme stejný drž. Tak pojď. Vlastně. Dostali na vole, když se ještě musíš sklánět pod tom střížkou, tak pojď. Hej, ale do prdele, tak jako... No tak